České republice existuje mnoho organizací, které žádají lidi, aby jim poslali peníze. A tě ale oslovují jakkoliv. Od poslání peněz na účet organizace je dělí příliš mnoho kroků. A proto je Magna oslovila přímo při otevření internetbankingu skrze zprávu pro příjemce. Humanitární organizace Magna už více než 16 let pomáhá v krizových oblastech světa. A za částku 250 korun dokáže zabezpečit terapeutickou stravu na měsíc pro dítě trpící podvýživou. Aby na to upozornila, tuto částku strategicky rozeslala stovkám Čechů a Slováků. Přibalila k nim i malý vzkaz, díky kterému se lehce dozvěděli, co Magna dělá, jaký částka 250 korun může pomoct a také způsob, jak poslat peníze. To vše během otevřeného internetbankingu. Díky tomuto vzkazu jsme také mohli zkontrolovat, kolik lidí si naší částky všimlo. Jak jsme předpokládali, většina z nich změnu na účtu nezaregistrovala. A tak jsme naši zprávu o nezanedbatelné částce mohli šířit dál. O experimentu jsme natočili krátké video, ve kterém se objevila i jména jako Richard Miller nebo Anna Schmidmajerová. Pozornost mu věnoval i Facebook a různá zpravodajská, odborná či lifestyleová média. To není špatné, ne? Ze 140 znaků v průvodce k platbě nakonec vznikla úspěšná online kampaň.